Zdar lidi, tady Svicho. Chtěl bych vám představit moji soutěž o Medium VIP. Jak tahle soutěž bude probíhat? Stačí dát like, odběr a komentář. Co v komentářích? Víte tam asi nejspíše Instagram. Instagram tam bohatě stačí, jelikož potřebuji vás nějak kontaktovat. A jak mě poznáte, kdo vám píše, napište, uvidíte tam Svichenzy032 only. Jak to mám v popisku? Vyhlášení této soutěže bude 3. listopadu. Pokušte se, aby tady bylo co nejvíce komentářů. Jsem rád, že se jakékoliv zapojíte. A hlavně nezapomeňte dát odběr, like a komentík. Děkuju. A čus!